Peggy 16. Yeah, čau, zdravím vás, Vito, u nového let's playu, zase na konverzný mód do amnézie s vampíkem. Fuck it all, can't start this shit anymore, fuck it all my glasses are a bore, I don't care. Dobrý den, dámy a pánové. Ano, a je to Killings in Altstadt. To je, co jsme spomínali po tom Tenebris Lakeu. Ano. To budeme natáčet. Přesně no. Tak. To je to vlastně od stejných autorů, od Boris Games Studios. To je jejich první konverzní mod toho. Ano. A doufáme, že... že to bude lepší než Tenebris Lake. Že tam bude méně parkouru, tak to jsem to myslel, že to bude lepší. Uvidím, já jsem to kdysi dávno hrál, ale už si taky moc nepamatuju, takže... No, asi tak dáme start new game. Nebo já to mám v češtině, lebo já jsem si preinstaloval Amnížu a mám ju v češtině, takže začít nové sezení, jako to bylo ve White Knight. O, ty housle. Tyhle housle jsou ještě v pohodě, ty housle, co mi hrají v Outlastu, jsou na kokota. Ano. Ano, protože tam je to na hovno. Já si dám zatím kinderpingu s dovolením. 9413. Measuring. To je vlastně autor, Measuring. Jo, že to je menstruace. Ne, to je měření. Přinášejí... Vraždy v Altstadtu. Mm-hmm. To je tak strašně epický moment. A načítám. Cože ty už, no dobře, mě už to taky načítá. Hlavně nepospíchej, jako to děláš pořád, je to, já jsem pomalej. Dobře, tak. Já jim při tomto kinderpinguji. Mm-hmm. Zobudáme se v nějakom lese. A přicházíme do nějaké vesničky, kde vidíme hrát. Já typuju, že to je Brandenburg. Takže si zahráme originálku. Je to možný. Teďka jsem se bugnul do keře, bezva. Jáš prdel. Našel jsem kluč. Já ne. Já tady jen chodím. A našel jsem kluč. A jsem u toho. Tak, vedle těch, nebo spíš u těch dveří, jak tam byl ten kluč, tak tam je nějaký note. Hello Earl, I'm not here at the moment, but I have hidden the key at the appointed position. Oh. No, tak to už jsme objevili. Mm-hmm. Hospoda, the inn. Din Lavla. In. Ne, Din. Din, you little nice guy. I love it. The orange is... The devil! The devil! Orange is the devil! Okay, tak, máme hnedka memento. I'm tired of the journey, I should take a nap in my room to the right. Já nemám asi ani mentos. Jo, I'm tired of the journey. Jsem unavený z cesty, asi si píchnu. Já už jsem se prospal teda. Jo ne, ale mám tady zamčené dvere. No já jo. Mám tady zamčené dvere, další zamčené dvere, tu je všetko zamčené. Musíš doprava, do té pravé chodby. A už to začíná. Už to začíná, dámy a pánové. No a jak se mám, aha tak se mám vyspat. Ano, jenom k tomu přijdeš. Jo, ale já jsem k tomu přišel ze předu! Agripa. Buzerant jeden. Ne, aha. Ten Groot mě nenechá na pokoj.
Ne, proč je tady hudba? Protože je tam grunt. Našel jsem tolary. Co? Tolary, to je měna. Jo, já taky. Amíže. 50, že? 50 a 25. No tak srad na to. Ježiši Kriste! Haló? Pane Grunte? Jste tam? On není bufkač! Ne! Ne! A už mě chce pohonit. Pane Grunte? Ne! Já se tě leknu, když ty zařeš. Počkej, cože? Cože? Já se tě leknu. Něco jsem si poznamenal. The basement door is locked. Maybe the owner has the key. Jaký owner? Tady nikdo není. Owner. Počkej. Owner? Owner. $10. 10 dolarů. A zabil mě. Be more careful. Dylila! Okej. Zavři dveře! Grunt se neobjeví. Počkej. On na mě přiběhl ze zadu, to není fér, to není pěkné. Dolary! A byl to pufkáč? Mentos. Byl to pufkáč. The basement door is locked, maybe... Jaj. Bože, vy jste jebnutý? Mám basement key... A mám lucernu, to je hlavní. Plišakový Arony mu jebe, ale poriadně. Ale jak to? Nevím, jebnutý jsou to. Neříkej, že i plišák ti teďka už sere do studia. Ne, ale možná začne. Jau! Ne! Jsem ve sklepě. Jsem ve skříni! Ne, to byl... Já ve sklepě. Buzeranský pufkač skurvený. Mhm. Ale vystrašil. Nein! Mám kluč? Já jsem... Já jsem si otevřel tady čestku a jsou v ní tolary! Stefano! Mám 190 tolarů, kolik ty? Jo, kde to píše? 70. Tak to se máš. Já jsem jich tady ulevil. Ulovil. Mám frame drop na 59 FPS, to není sranda. Na 59 FPS, jo? Ano. Tak to bys ten počítač měl vyhodit. FPS. Ne. Mhm. Páčidlo. No, tak ty mi říkáš, aby som nešiel rýchlo a ty sám si už tak kde vyprdel. Doslova. Já za to nemůžu. Ale můžeš. Ne, nemůžu. Něco je za mnou. Je to gruntová hla... Gruntovo tělo. Gruntová hla... Gruntovo tělo. Ježiš! Jak prý ten Martin Dlouhý v tom jednom videu prý. Je, podívej, to, ten zářící kus tady moje plíc srdce. Jo, mám plíc. Mám páčidlo. Jo. Ano, výborně. Jsi šikovnej. Jinak tam na té platformě, jak jsi měl u těch schodů, tak tam je čestka a tam jsou další tolary. Something is behind me. To je grunt, toho tělo. A proč za mnou jede? Proč za mnou jede? Já nevím. Mendim dinaru. Co je? Já jsem zatáhl za páčku a grunt na mě bijel. Ah, fuck it! Jsem červený. India! Zase Indian. Tohle nebude sranda. Máš nějaký olej? Já když jsem sebral lucernu, tak... Tak jsem měl všechno. Jo!
Já jsem našel tu mis, no tu baňku s tím olejem. Jak tam je? Počkej, a kde... Fuck. OK. Jdu dál. Bam. Čau ti to, Google. Maybe něco tak. Tady. Jak jdeš dál? Jak si koupit věci? Můžeš si koupit věci jednoduše zatáhnutím páčky objektu, který si přeješ. Musíš mít potřebné množství peněz, které potřebuješ. Peníze můžou být nalezeny. Peníze můžou být nalezeny všude. Pane Grunte, co kdybyste si nakakl? Je to pufkáč. Tak to jo. Peníze můžou být všude, když se koukáš dostatečně opatrně. Můžeš jich mít nekonečně mnoho. Ale když jich budeš mít víc než 300, tak už se v tvém inventáři neukážou. Neboj se, nejsou ztracené. Budou zobrazeny. Jak to je? No, to je jedno. Jakmile peníze budou menší než tvůj limit. Tak. Následující věci můžou být... Ne, ty koko odvýjebaný, skurvy piči, boha, jebem tvoje babi, ty koko skurvený. Pojebané velké bedně, skurvené, do piči s tím. Mám na to nejde. Následující věci můžou být koupeny u Borisova obchodu. Zase! Laududa... Justin! Laududadum za 20 Tady je Justin! Dolarů. To není sranda! Tinderboxy za 10 dolarů, sanity potiony za 10 dolarů a oily za 30. Hlavně ty střední teda. Boris! Pamatuješ si Borise? Jo, pamatuju si taky Justina. Ano. Jak moč s tím musíš kroutit? Moc. Tady je Justinus! Justine. Justine. Ah! On je rychlej! Au! Sundal mě za koule. To není Justin. Nebo to jsou oba? Jo, tady je i Justin! Ale počkej. Zatáhl jsem za páčku, vyběhnul Grunt, který byl pufkač, a teďka se na mě rozběhnul Brood a slyším tady Justina. A já jsem v místnosti. A oni, když tady přijdu, tak si mě podají oba. Co, kdybyste si to vy kluci rozdali mezi sebou a mě nechali jít? Inlilar. Já si zabarikaduju cestu, kterou oni aj tak odbarikadujú, když mě najdou, když mě uvidí. Ale už jsem aspoň... Přišel na to, jak to udělat. Zatím good. Jo, zatím je všechno good. A teď. Tan tan tararan tan tararan tan tararan. Je to tam, vole! Prošel si jo! Ale tam... Výbor. Tam byl i Brut, i skurvisinský... Bíbr. Já tam ale fakt nic nemám. Teda... To mě o blbě. Tak. Proč se mi... Tak dostal ses do... Co? Nedají se mi otevřít dveře. K němu.
Nie mam na to použít crowbar? Jak? Mně nejdou otevřít dveře k němu. Nebo... tam jak jsou tak... Sebral si... Jak jsou taky levelový dveře, ne? No, prošel jsi nima už? No? A pak jsi dostal na chodbu, jak ti tam hraje taká hudba? No, má... tak nalevo je ten shop. Ne napravo? Jo, napravo. No, ale mně se do něj nejde dostat. Tak sebral si ty nouty na těch dveřích? Jo, ne, jeden iba. Kurra, kdo měl vědět, že tam je i druhý nout? Čau! Tak, můžeš si koupit za ty tolary peníze tam, jak jsou ty páčky. Za ty tolary peníze? Olej! Cože? To jsem pak řekl? Jo, můžeš si koupit za ty tolary peníze. No, to taky dává logiku. OK. Baby. Co jsi koupil? Já, no, tak různě prostě, aby mě to vyšlo. Koupil jsem si jednu olejničku, protože navíc jsem neměl. Cože? A pak jsem si vzal ještě tři, nebo pět labdudadů a tři sanity potiony. Já jsem si zobral dvě olejničky a jednu labdudadu. Já jsem měl jenom 80. Prý, see you soon, and as always, have a nice day. To je tak milý grunt. As always, ano. Stay awesome. No, tady bude Justin. Ne. No tak do 50 minut. Ne Justin. Kde? Já už na ně narazil. Ale byl to pufkáč. Au! Fakt? Něco mě buchlo, ano. Ukáž. Aha, pufkáč, dobře. Tak jo. Máme tady další přechodové dveře nalevo. Nevím kam vedou. Jo, jsou zamčené. No počkej. Ah! Dobře. Já se nelekl. To ne. Vstávej. Vstávej, Danieli. Přesně. Ou! Někdo mě zase přiráží do hlavy. Mě taky. Oh. Tolary! Kde? Jo. V jedné z těch cel. 10. A nějaký naháč. 10. Jo, no, tak to si dám kde, jo. Tak to mám na olejníčku. To je super. Další tolary. Kde je v druhé cele? Ne, tam, jak jsou ty mříže dole. Jak jsou mříže. Počkej, musím se zorientovat trošku. A Mendy Miller v Gruntenesser. Počkej, dole. Dole. Au. Fán. Já jsem teďka spadl dírou. Ale nebo propadl, to jsou v té místnosti, jak je tam ten nahač? Well, fuck it. Ne, vedle. Jo tak. Už jich mám. Grunt. Už zase. Jdu dírou. Fuck! Spadl jsem. Jsem červen. Dítě? Jsem červený jak Indian. Ano, hej, zvítám se jako Indian. Seru ti na to! Kam? Kam, teď choď ko tam! Nechoj! Co po mně? Ne! On umí projít tou dírou, jdi do prdele, nech mě, já jsem červený, fuck you! Ne, prosím, tak nic. Hide behind the...
Behind the crate. Crate. Krabice, jo, jo, jo. Truhly, něco. Prdele. And in the Arab. To do... spavnulo úplně na začátku. Jo, mě taky. Zabil tě? Ano. No, to dává smysl, že? Mhm, co to páčidlo fungovalo by? Ne, nefunguje. Fuck! Au! No nic, nebudu plýtvat loudu darom na ty pády. Já taky ne. Já jako neplýtvám bandáže v tomto. Outlastu. V Outlastu, no. Já se raději nechám zabít. Co to je? Tady nějaká... Ne! Justin! Justin! Proč? Justin! Proč je tak Justin? Já jsem úplně červený a Justin mi asi bude za chvíli přirážet do hlavy. A ten Justin no, mluví! Někdo přiráž. No ano. Je to Larry! Kde? 50! 50 dolarů! Já jsem v celé. Ahoj. A Justin je pufkač. O. Oh. Hammer. Byl tam Hammer. Kde? No tam jak byl ten Justin, jak se ti tam zjevil. Hammer? Ty myslíš... No, tam v té... V té celé? No. Tak to... Tam u těch mříží, tak tam tak byl Hammer. Zpátky. Protože já už jsem vyšel po tom žebříku. No. Jdu se schovat do železné pany. Tady mě nenajde, haha. Kde byl při mřížích Hammer? Říká, I will find you. Jo, a nebo že... neutečeš mi už tentokrát. Kde? Aha. Kde je při mřížích? Jo. Při kterých... Tohle to myslím, tenhle ten jak říkal I will find you, nebo neutečeš mi, tak to je myslím Basil. Mhm, ale kde jsi našel ten Hammer, při kterých mřížích? Tam nahoře, jak proti tobě vyběhl ten pufkáč. Jak nahoře? No, jdeš dvakrát po žebříku. Jo tak, ty až tam myslíš, já jsem myslel, že dole u těch mřížích. No. Tak já se vracil. Já vidím, co zase dáš do toho videa. Jsem idiot. Takže vy to, ako se máš dneska? Jsem idiot. Já jsem idiot. Tak jdu po schodech nahoru. Jo, mám. Kurva! S Justinama!